Od roku 2017 bude dalších 11 úseků, kde se bude dát jezdit bez dálniční známky. Těchto 11 úseků je tady zveřejněno, jsou to úseky kolem Prahy, Kroměříž, kolem Plzně, Beroun, Ústí nad Labem, tady je zase a Olomouc a Prostějov. Jsou to prostě úseky, které mohou řidiči dneska využít jako obchvatu města. My si myslíme, že jsou to úseky, které výrazně pomohou odlehčit dopravu v těch jednotlivých krajských městech a které nám umožní i zlepšit ekologii a životní prostředí. Chceme taky vyjít trošku vstříc řidičům, protože my většinou dneska na ně dáváme jenom restrikce, tak chceme přijít taky s něčím, co by je mohlo potěšit.